Mě zaujal tím, že v něm Petr chtěl sdělovat myšlenky, s kterýma souzním. A moc se mi líbila tato jeho touha převést ty myšlenky na filmový plátno a možná nabídnout divákům jiný úhel pohledu na věci, možná jim nabídnout možnost přemýšlet nad tím, co žijí a čím žijí, z toho pohledu, že si ty situace vlastně vytváří sami. A že ty situace nejsou něco, co se nám děje zvenku, ale jsou něco, co vytváříme my naším přístupem. Já bych skoro byla z toho říct, že se mi nic nevybaví, ale není to úplně pravda. Vybaví se mi zážitky, ale všechny ty zážitky jsou jenom dílčí. Vidím třeba rozbouřenou řeku, ve které poskakuje Teodor a skáče do ní a skáče tam už po několikátý a přestože už se mu nechce a je mu zima, tak to pro toho svého tátu ještě několikrát udělá. A takovýhle zážitky provázely celé natáčení. Já si vzpomínám, že jsme diskutovali hodně, ale nebyly to diskuze mezi mnou a Petrem, protože já mám pocit, že jsem porozuměla tomu, co chce Petr sdělit. Byly to spíš diskuze mezi Petrem a Honzou Budařem. A já jsem tam fungovala jako takový prostředník, který se snažil, aby si to obě strany vysvětlili, byly pochopeny a začali jsme co nejdřív točit. Bylo to úžasný, protože jsem vyfasovala 3 naprosto úžasný děti, který teď už jsou dospělí lidi. A mě to neskutečně bavilo mít 3 děti a vlastně jsem, to je takový sen, víš, že dostaneš ty 3 už hotový lidi a nemáš tu zodpovědnost, jenom vedle sebe vidíš prostě takový úžasný trio, od kterého se máš co učit. Takže dobrý. Tak na mě Petr působí vždycky hrozně vtipně. Já pokaždé, když ho uvidím, tak se musím smát. A líbí se mi, že je hledající, že naprosto upřímně pátrá po tajemství a smyslu života a všechno, na co přichází, všechno, co si uvědomí, tak to chce sdílet s ostatními a jako třeba prostřednictvím tohohle filmu. A to je skvělý. Velmi se proměnila. Krok za krokem se mění pořád a já jsem docela zvědavá, jaká Bára Seidlová se vzbudí zítra ráno. Mně jsou blízky asi všechna ty témata, protože, jak už jsem říkala, mně se na tom líbilo hlavně to, že Petr mluví o věcech, kterými souzním a líbilo se mi na tom to, že o nich mluví způsobem, jaký já chápu. A myslím, že mnoho takových filmů, který mluví právě o tom a dávají možnosti tisícerých pohledů na tu jednu věc, kterou my řešíme vždycky cyklicky, stejně. Tohle mi bylo blízký, že nemůžu vytáhnout jedno jediný téma, protože si myslím, že všechna ty témata stojí za to se o ně zajímat a jsou jako zábavný se jima zabývat, ale spíš se mi líbí ten způsob, jakým se na ně díváš. A to je ten, že neexistuje jenom jedno řešení a že to neznamená, že když se něco děje, tak je to něco, co se nám děje náhodou, ale to, že my si vybíráme naše reakce. A na základě těch reakcí se nějak cítíme a na základě těch reakcí potom můžeme ty situace řešit. Já mám pocit, že celý ten život je tajemství, ale jak se v tom tak nějak babrám, tak spíš si říkám, jestli to spíš než tajemství není taková hra, ve který si vlastně my sami určujeme pravidla, my sami si píšeme ten scénář a tím největším tajemstvím je, že si ho vytváříme my a že bychom možná si ho mohli víc užívat, než přežívat. To je jakýsi pojem, který by nám měl pojmenovávat něco, co máme předurčeného, je to neměný. A v tomhle případě já na osud nevěřím, protože věřím, že si svůj život vytvářím sama a nějaký osud nemůže mít tu moc mi ho nějak určovat. A věřím tomu, že vnější svět je odrazem mýho vnitřního světa a že lidi, který v tom světě potkávám, jsou odrazem vlastně ty vztahy k těm lidem jsou odrazem vztahu ke mně samotný. A čím blížší je ten člověk, tím
hlubší a silnější je ten odraz. Všichni ty lidi kolem mě mi nastavují zrcadla. Já se do těch zrcadel dívám a ten partner je tím úplně nejbližším a tím pádem nejsilnějším zrcadlem. Já myslím, že existuje úplně všechno, co my si dokážeme vymyslet, čemu dokážeme uvěřit. Takže pokud chceš mít nějak předurčenou část nějakého života, tak prosím, je to ve tvé moci, je to v moci tvých myšlenek, tvých představ, takhle si ten život tvoříš. Pokud chceš mít tu možnost se každý den probudit jako nový člověk a říct si tak, a co mě dneska čeká, jaký dnes budu, co to ke mně dnes přinese, jak budu asi reagovat, může to tak být. Myslím si, že jde úplně všechno. Ne, od té doby, co jsem zjistila, že smrt neexistuje, jak by z ní mohla mít strach. Smrt je pro mě, já myslím, že to je taková transformace, takový přechod. Že my se možná bojíme nějakého utrpení, který s tou smrtí máme spjatý, bojíme se možná něčeho neznámého za tu smrtí. Ale já si myslím, že ono se říká, že když se rodíme pro tento svět, tak pro jiný svět umíráme. Takže když budu umírat pro tento svět, tak se budu rodit pro jiný. Tak to je docela dobrá vize. No, jsou věci, které se možná ani nedají vysvětlit, a kdybych se snažila, tak by to ztratilo svý kouzlo. Já prostě vím, že jsme nesmrtelné bytosti. Během tohoto života jsem neprožila smrt. I když možná těch malých smrtí jsem prožila spoustu, ale jsou to spíš smrti ega, který se muselo právě i pod pohrůžkou té takzvané smrti vzdát některých svých přesvědčení a některých představ, díky kterým vlastně mohlo existovat. A těchto smrtí jsem prožila spoustu. Ten strach je vlastně taky uměle vyvolávaná iluze. A je to vibrace na té nejnižší úrovni, který když se podvolíme, tak začneme pociťovat zmatek, utrpení, bolest a všechny tyhle věci z nás dělají manipulovatelný, nesvéprávný stroje, s kterými potom ale může manipulovat někdo jiný. A určitě jste si všichni všimli, že za posledních pár let toho bylo velmi hojně využíváno, že byl a je ten strach uměle vyvoláván a k čemu to vedlo. Láska je vším, láska je všechno, láska jsem já, láska je celé bytí. Myslím, že může mít láska nějakou definici? Já myslím, že ten pojem je tak obrovský, že ve chvíli, kdy se ho pokusíme pojmenovat, že naším lidským jazykem možná ani toho nejsme schopni. No tak hněv je takový, já tomu říkám spratek. Spratek, který se vždycky začne strašně vztekat ve chvíli, kdy většinou venku, v tom vnějším světě, ty situace nejsou takový, jaký bych chtěla, a lidi se nechovají, jak bych chtěla. A pak si zase musím uvědomit, že vše je mým zrcadlem, takže to změna musí nastat zevnitř. Proto tomu říkám spratek, protože on by strašně rád, aby za to mohl někdo zvenku. A mě postavil na pozici chudáka, který za nic nemůže, ale myslím si, že si můžeme úplně za všechno. A odpuštění je velmi důležitý, protože to je ten první krok k sobě. Ve chvíli, kdy odpustím sám sobě třeba i všechny ty věci, které považuji za nedobrý, kdy odpustím těm lidem, kteří mi způsobují něco, co mi nevyhovuje, oni to způsobují vlastně jenom proto, že jsou projekcí třeba mého nedokonalého vztahu k sobě samotný, mý nelásky, takže jim vlastně musím poděkovat za to, že zrovna oni na sebe berou podobu tady toho mýho nepřijetí. Takže to odpuštění je velmi důležitý, ale když je to tady v rámci té rodiny, když mluvíte o tom vztahu s tou sestrou, tak bych si dala jenom bacha na to, že to odpuštění pro mě neznamená, že přesto, že si nerozumíme, tak si sice odpustíme a budeme teda teďka jako kdyby dodržovat ty nějaký ty rodinný. Vždycky se řekne, že když jsme rodina,
Jo, teď jsme rodina, takže budeme spolu, takže vlastně budeme žít pořád v nějakém nepochopení, ale odpustili jsme si. A to si myslím, že nefunguje. Myslím si, že můžeme si vzájemně odpustit a s veškerou láskou toho druhého nechat jít. Já vlastně jsem nikdy žádný náboženství nenásledovala. Nenásledovala jsem žádné učení ani Krista, ani Budhy. Ne proto, že bych si o něm myslela něco špatného, ale protože si myslím, že vlastně každý toho Krista a toho Budhu máme v sobě. A že všechno tohle vědomí je nám otevřeno. Já mám vlastně problém na to odpovídat, protože já si nemyslím, že to je něco odděleného ode mě. Já si myslím, že je to všechno jedna entita, že my jsme všichni vším. A já do toho všeho zapadám a patřím a nedokážu se od toho oddělit. Takže vlastně tohle, celý ten vesmír, v podstatě k němu mám takový vztah, jaký mám k sobě. Já ten vesmír miluju. Věřím v nekonečnou lásku. Věřím v inteligenci vesmíru. Věřím v dobro. Tak jestli tohle je Bůh, tak v něho věřím. Může to být i konstrukt a může to být i existence. Zase záleží na tom, čemu ty se rozhodneš věřit. Na co upřeš pozornost nebo na jakou úroveň vibrační se dostaneš. Vždycky k sobě připoutáš lidi nebo vždycky se budeš vibrovat na té úrovni, na kterých vás vibruje víc a pokud chcete, tak si tu určitou vizi vzájemně podpoříte, takže pro vás třeba bude existovat Bůh jako nějaká forma. Pokud chceš, aby to byl jenom konstrukt, tak to bude jenom konstrukt. Pokud chceš, aby byl skutečný, aby to mělo nějakou formu, jakoukoliv, bude to tak. Já si myslím, že je skutečně možné úplně všechno. No tak jasně, že jsem to zažila. Zažila jsem to i zkrát asi jako každý jiný. A zároveň si myslím, že to je úplná blbost. Že to vůbec není potřeba. My jsme zase přesvědčení, že proto, abychom si něco uvědomili, musíme padat někam na dno, musíme si sahat na dno, musíme procházet něčím jako strašně náročným a teprve potom dojdeme k nějakému uvědomění. Myslím si, že to je zbytečně složitý a že to, tenhle model, tahle forma existuje jenom proto, že jí tolik věříme. Já myslím, že k tomu, aby jsme cokoliv pochopili, nemusíme padat na žádný dno. Všimli jste si toho, že to dno máme každý úplně někde jinde? Někdo proto, aby se něco uvědomil, tak musí prodělat těžkou nemoc, někdo třeba se musí vybourat v autě, někomu stačí to, že mu ukradnou auto, někomu vykradou byt, někoho opustí partner nebo partnerka a někomu, pro někoho je to dno třeba tam, že nemůže na 14 dní odjet moře a on se z toho úplně zhroutí. Jo? A každé to dno máme na nějaký jiný úrovně a myslím si, že to má co dočinění s tím, do jaké míry sami sebe přijímáme, do jaké míry se máme rádi. Podle toho se necháme trpět, anebo se necháme trpět třeba trochu míň. Podle toho si jako kdyby určíme, jak je to dno hluboký. Někdo má to dno třeba úplně na mělčině. A stačí mu jenom drobný zatřesení, aby si třeba něco uvědomil. Ale furt je to jenom ten náš návyk, že jsme uvěřili, že musíme projít něčím hrubým, aby jsme třeba pochopili nějaký zákony vesmíru. A přitom vždycky je to jenom cokoliv se nám děje, jenom volání naší duše, jenom upozornění, že by chtěla být slyšena. Ale my ji můžeme uslyšet v pohodlí, v kauči, v lese, kdekoliv budeme chtít. Na žádný dno padat nemusíme. No to možná kontextu bude z touhle dobu bude znít divně, ale já jsem opravdu přesvědčená o tom, že žijeme v té nejlepší možné době. Protože je to doba, ve které si uvědomujeme moc a sílu myšlenek. Uvědomujeme si to, že my jsme tvůrci toho našeho života. Je to doba, ve které jsme schopni otvírat se různým pohledům na svět. Otvírá se nám nesmírné množství informací a věcí, o kterých by se nám třeba před pár lety ještě jenom zdálo.
Je to doba, ve které se ve vědě objevují pojmy, jako je láska, vědomí a Bůh. A doba, kdy se rozdávají Nobelovy ceny za věci, které se dřív vyskytovaly jako v pohádkách, jako třeba teleportace a kvantové provázání. A je to doba, ve které jsme si začali uvědomovat, že to, čemu věnuju pozornost, tak roste. A díky tomu vznikl i boj o tu naši pozornost. Takže vzniká spousta různých forem, které chtějí tu naši pozornost upoutat a donutit nás, abychom právě v té naší mysli vytvářeli určité obrazy, na základě kterých se potom bude tvořit ta naše realita. Zlomovým okamžikem mého života byl dosavadního. No, to byl ten okamžik, ve kterém jsem si uvědomila právě to, že nejsem tady proto, abych čelila realitě, ale abych ji tvořila, když jsem si začala uvědomovat, že moje myšlenky mají moc a já na základě mých myšlenek a přesvědčení tvořím svoji realitu. No, to si často kladu tu otázku, proč se ta moje duše sem rozhodla jít na tu zemi. Vychází mi z toho asi jenom to, aby se pobavila, protože nevím, jestli někde jinde v tom vesmíru je možný zažívat tu existenci v té hmotě, v té formě. A tady se můžu věcí dotýkat, tady můžu pociťovat ohromný pocit štěstí a lásky, anebo toho strašného utrpení. A byť to z téhle pozice, to utrpení, jako utrpení i vnímám, tak ale třeba ta duše si řekla, bude sranda, aspoň poznám, jaký to je. No, stoprocentně je to důležitý a myslím si, že to, ta tvoje proměna vždycky provází i to, co děláš. A provází to i zpětně, protože čas neexistuje, takže ty ve chvíli, kdy se změníš teď, měníš i to, co jsi vytvořil v té minulosti. A ty věci vytvořené minulosti se přichází a vlastně jeví se s tím tvým poznáním, který je tady a teď. Tajemství a smysl života. .cz